Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 107 se věnuje separačním metodám v laboratorních podmínkách ze specializací na krystalizaci, sublimaci a extrakci. Zadání laboratorní práce zní takto. Za prvé, proveďte volnou a rušenou krystalizaci. Za druhé, sublimujte. Za třetí, extrahujte. Podívejme se na přehled chemikálií a pomůcek, které si musíte nachystat před provedením samotných experimentů. Z chemikálií je to pentahydrát síranu měďnatého neboli skalice modrá, síran hlinitodraselný, chlorid sodný, tedy klasická kuchyňská sůl, jodidraselný, dusičnan olovnatý a zředěná kyselina dusičná. V laboratorních stolech najdete teploměr, skleněnou vanu, skleněnou tyčinku, stojan a držák na stojan, trojnožku, kádinku a celý experiment budete natáčet školní kamerou a pořizovat fotodokumentaci pomocí školního fotoaparátu. Červeně jsou zvýrazněny pomůcky, které si přinesete z domova. Je to aktivní uhlí a papír, který proděravíte jehlou. Případně si seženete perforovaný papír. Dále potřebujete hodinová sklíčka, erlenku. S chemikálií ještě budeme pracovat s kyslinou salicylovou, dietyléterem, metylčervení, jodem, jodidem draselným a případně chloroformem. Z poslední z pomůcek jsou dělící nálevka, chemická lžička, váha. Pokud budete mít všechny pomůcky pečlivě připraveny, můžete začít s experimentováním. Je vhodné mít pomůcky na začátku, abyste potom nemuseli pobíhat po laboratoři a vytvářet zbytečný zmatek. Podívejme se na nákresy uspořádání, které se věnují krystalizaci. První nákres poukazuje na přípravu nasyceného roztoku určité látky. Vidíme zde jednoduchou aparaturu, která je složena ze stojanu. Na něj je připevněn držák a ten drží teploměr. Teploměr je ponořen do roztoku určité směsi, která je v kádince. Kádinka je postavena na trojnožku, pod kterou je zapálený kahan. Následně je připravený nasycený roztok ponořen do vodní lázni, což vidíme na nákresu číslo 2, a dojde ke krystalizaci. Na třetím nákresu vidíme filtrační aparaturu, která je více rozebrána v digitálním učebním materiálu KO 106. Poslední nákres ukazuje možnost krystalizace, kdy vlejeme obsah kádinky do Petriho misky. Tento slide nám ukazuje uspořádání pro provádění sublimace. Vezmeme si stojan. Na něj umístíme trojnožku ze síťkou, pod kterou je kahan. Na trojnožku dáme kádinku, kterou uzavřeme Erlenmeyerovou baňkou s chladnou vodou. Uvnitř kádinky máme jod, který při zahřívání přechází z pevného skupenství do plynného a plynný jod následně díky ochlazení na spodní části Erlenmeyerovy baňky přechází opět na pevný jod, ovšem přesublimovaný a čistý. Jiné uspořádání pokusu můžeme realizovat pomocí hodinových sklíček. Opět použijeme trojnožku ze síťkou, pod kterou je kahan. Na trojnožku vložíme dvě hodinová sklíčka, která jsou oddělená pomocí perforovaného papíru. Opět při zahřívání přechází pevný jod v plyny, projde perforovanými dírkami,
Následně dojde k ochlazení plynného jódu, změní se v pevný, ovšem pevný jód potom spadne na horní část papíru a nemůže už projít zpět. Zde máme nákres uspořádání při extrakci. Užíváme stojan, na který připevníme pomocí držáku dělící nálevku, která má uzavřený kohout. Pro jistotu pod dělící nálevku ještě vkládáme kádinku. Uvnitř dělící nálevky máme roztok metylčervene a nad metylčervení máme dietyléter, což je organické rozpouštědlo. Uspořádání může být i mnohem jednodušší, kdy místo dělící nálevky využijeme skumavku se zátkou. Jakých jevů si budeme všímat při provádění krystalizace? Je nutné si nejprve v tabulkách zjistit teoretické množství látky, kterou musíme rozpustit ve vodě určité teploty, abychom připravili nasycený roztok. My v laboratoři budeme pracovat především se síranem měďnatým, případně se síranem draselnohlinitým. Sestavíme aparaturu, kterou jsme si před chvíli popsali, a postupně rozpouštíme látku za určité teploty, kterou jsme sledovali v tabulkách. Ve chvíli, kdy již není možné rozpustit další množství látky ve vodě, jsme připravili nasycený roztok. Srovnáme teoretické množství látky, které bylo nutné při určité teplotě rozpustit v přípravě nasyceného roztoku, a skutečné množství, které jsme rozpustili. Diskutujeme v našem materiálu, proč dochází k rozdílům, jaké chyby jsme se dopustili a zda jsme opravdu udrželi pořád konstantní teplotu. Horký nasycený roztok uvedených látek následně vložíme do chladné vodní lázně a sledujeme změny, které probíhají během chladnutí. Při chladnutí dochází k takzvané rušené krystalizaci, kdy v krátkém časovém úseku významně změníme teplotu nasyceného roztoku, který při nižší teplotě již není schopen dále rozpouštět určité množství látky a nadbytečná látka se začne vylučovat ve formě krystalu. Jinou možností krystalizace je takzvaná volná krystalizace, kdy chladnutí roztoku trvá mnohem delší časový úsek. Volná krystalizace se provádí jednoduše. Horký nasycený roztok vlijeme do Petriho misky a necháme odpočívat v laboratoři po několik hodin. V průběhu těchto hodin můžeme laboratoř navštěvovat a pořizovat fotodokumentaci, případně si natočit krátký videozáběr. Je možné provést tuto laboratorní práci i jako domácí laboratorní práci, kdy využijeme například kuchyňskou sůl. Efektním experimentem, který souvisí s krystalizací, je smíchání jodidu draselného a dusičnanu olovnatého za různých teplot. Oba roztoky připravujeme v oddělených kádinkách. Smícháme 0,33 g jodidu draselného z 50 ml vody v jedné kádince. V druhé pak smícháme 0,33 g dusičnanu olovnatého z 50 ml vody. Obě kádinky přivedeme k varu. Následně je obě slijeme do Erlenmeyerovy baňky a tu postavíme do studené vodní lázně ve skleněné vaně. Sledujeme, jak při snižování teploty začnou vznikat krásné krystalky, které jsou v chladu velmi málo rozpustné. Pokud by došlo náhodou k zakalení dusičnanu olovnatého, pak jej vyčistíme několika kapkami kyseliny sírové. Podstata sledování jevu sublimace byla téměř vysvětlena u nákresu aparatury. Přesto se ještě podívejme na několik významných bodů.
Především jde o to, že zahřívání jodu musí být velmi opatrné a ve chvíli, kdy pozorujeme, že vznikají první páry jodu, tak ihned odstavíme kahan. Na horní sklíčko můžeme ještě přidat vlhký filtrační papír, čím snížíme teplotu uvnitř aparatury a dojde k rychlejší přeměně plynného jodu na pevný jod. Pečlivě natáčíme jak vznik pár, tak sublimaci, tak i padající jod na papír. Vzniklý přesublimovaný jod můžeme rozpouštět ve vodě a etanolu a popsat tak strukturu tohoto jodu a příčiny rozpustnosti, případně nerozpustnosti. Stejný pokus můžeme provést v druhé aparatuře, kterou jsme popisovali v nákresu. Mimo jod velmi hezky sublimuje naftalen. Zkuste vyhledat v literatuře, proč s naftalenem v laboratoři nepracujeme. Sublimace se velmi často užívá i k přečištění látek. Příkladem takového čištění je například kyselina benzolová či salicylová. Opět doprovoďte váš videostřih informacemi o přečištění látek a o tom, jak účinná je tato metoda. Jakým způsobem budeme provádět extrakci určité látky do rozpouštědla? Do dělící nálevky, případně do zkumavky, nalijeme stejné množství roztoku metylčerveně a dietyléteru. Směs velmi intenzivně protřepáváme a sledujeme proces obarvování a oddělování kapalin. Především nám zde jde o extrakci metylčerveně do rozpouštědla, kterým je v našem případě dietyléter. Můžeme využít i jiné kombinace jiných extrakcí jiných rozpouštědel. Je vhodné při protřepávání uvolňovat zátku zkumavky, případně u dělící nálevky otevírat kohout, aby mohly odcházet vznikající plyny. Extrakci provádíme několikrát a sledujeme zbarvení rozpouštědla, do kterého přešla extrahovaná látka. Můžeme také v dělící nálevce odlévat a oddělovat jednotlivé fáze a přidávat čisté rozpouštědlo a opět do něj extrahovat další a další látku. Sledujeme kvalitu extrakce, zabarvování, intenzitu barvy a další související jevy. Velmi pěkný příklad extrakce v praxi můžeme sledovat u extrahování jodu. Připravíme si lugolův roztok, což je 1,5 g jodu draselného ve 100 ml vody a tento roztok ještě obohatíme 0,5 g jodu. Vezmeme polovinu tohoto roztoku a provedeme s ním jednoduchou extrakci. S druhou polovinou provedeme trojnásobnou extrakci, možná i vícenásobnou. Sledujeme barevné odlišnosti rozpouštědla, které bylo obohoceno o extrahovaný jod. Popíšeme účinnost, zabarvení, změny barev materského roztoku a rozpouštědla. Projdeme si ještě úkoly, které musíme splnit a vložit do naší videoprezentace. V případě krystalizace je to vyhledání fyzikálních a chemických vlastností rozpouštěných látek, definice rozpustnosti, vyhledání rozpustnosti, vysvětlení pojmů nasycený, nenasycený, přesycený roztok, vliv tepla na rozpustnost, vysvětlení rozdílu mezi volnou, rušenou krystalizací, podstatu tvorby krystalu a budeme se věnovat i krystalografii. Na tomto slajdu vidíme reakci, kterou jsme prováděli při krystalizaci, reakce jodidu draselného a dusičnanu olovnatého poskytuje produkt jodid olovnatý, jehož rozpustnost je významně závislá na teplotě roztoku. Natáčíme především změny při krystalizaci, barevné odlišnosti a detaily během chlazení.
Při sublimování hledáme v tabulkách fyzikální a chemické vlastnosti sublimovaných látek, jodu, kyseliny salicylové, případně naftalenu. Snažíme se o natáčení všech dějů, popisujeme příčiny a hlavní je záběr na detail sublimace. Vysvětlíme, proč sublimuje jod či naftalen, jakou mají strukturu, proč dochází přímo k přechodu pevného skupenství v plyné. Popíšeme také pojmy jako kvazisublimace, změna skupenství, jodová tinktura, polární a nepolární látka. Nezapomeneme na příklady z praxe a způsoby přečišťování látky sublimací. Probíhající extrakci ve videoprezentaci doprovodíme diskuzí o fyzikálních a chemických vlastnostech metylčervene, diethyléteru a lugolova roztoku. Natáčení se bude snažit o detaily, zachycení barevných odlišností. Na pozadí vysvětlíme podstatu extrakce, proč chceme extrahovat právě do organických rozpouštědel. Objasníme jednoduchou a opakovanou extrakci. Součástí zpracování bude také grafické řešení, konkrétně vztažené ke krystalizaci. Naším úkolem bude sestavit grafy závislosti rozpustnosti určité látky na teplotě roztoku, a to pro 3 různé látky. Můžeme nejprve tento graf sestavit pro každou látku zvláště a potom je dáme do jednoho grafu. Uvedená tabulka nám ukazuje způsob záznamu volné krystalizace. Necháme krystalizovat určitou látku, kterou budeme kontrolovat v časových intervalech, které si sami zvolíme. V těchto časových intervalech vždy pořídíme fotografii a slovně okomentujeme vznik krystalů. Tato tabulka zase ukazuje způsob zápisu výsledků extrakce. Budeme mít k dispozici 2 látky, u kterých provedeme první extrakci, druhou, třetí až případně pátou. Pokaždé vložíme fotografii rozpouštědla s extrahovanou látkou a připojíme komentář, který bude souviset s barvou, způsobem extrakce, účinností extrakce u příslušné látky. Celý laboratorní pokus, všechny experimenty, závěry, zjištěné teoretické informace zpracujete do krátkého fyzikálního videa. Snažíte se natáčet efektivní záběry aparatur, které natáčíte z různých pohledů, snažíte se o detaily, zpomalování, zrychlování. Důležité je také, abyste nezapomněli na pozadí za deskou a v průběhu experimentu tak natáčeli své spolužáky u druhého stolu. Snažíte se natáčet především detaily, oddělování směsí, průběhy pokusů v několika částech. V případě, že sledujete velký detail, nezapomeňte na stativ. Také pořizujte fotografie, které budou součástí videoprezentace. Snažte se také ve videu pracovat s videem ve videu, fotem ve videu. Vaše prezentace bude obsahovat úkoly, které jsou zadané v tomto domu. Vložíte do videa vzorce, tabulky, chyby měření, uspořádání pokusů, vlastní závěry, postřehy, nebude chybět teorie, definice, pojmy. A aby pokus nebyl takovou směsí chaotických nahodilých výsledků, tak celé krátké fyzikální video bude propojeno určitým příběhem, myšlenkou, logickou nití. Bude zde zapojen i výstup z praxe, srovnáte vaše teoretické předpoklady a reálné zkušenosti toho pokusu a budete se snažit o vytvoření práce, na kterou budete sami hrdí, která bude zajímavá, odborně správná, zábavná.